I remember you, you left my spirit, with you high is all I'm feeling. Takže vás zdravím u nového videa, já jsem Komarde TV a dneska si ukážeme reakci na staré videa, teda na moje a ještě nějakých ostatních lidí, co se na nich změnilo a teď. Tak, zapneme si prvé toto. David Bartók. Takže. Jep, toto je ono. Toto je David Bartók, můj starý kanál, kde jsem točil videa, keď jsem byl ještě menší. A podíváme si ty videjka, jak teraz vypadají. Tak, dáme třeba random vlog. Jo, to bude trapné, to bude trapné. Dáme to naplno. Takže má to kvalitu 480p na to, že jsem moc dlouho nenatáčal. Měl jsem ještě slabučký mobil Lenovo, jenže já jsem ho ztratil. A mám tam vlasy jak nějaký rozcuchaný blbeček. No ani blbeček se nazvem. Nevadí, pustíme si to dál. Ježíš, počuli jste to? Počkej, vy si to pustíme od začátku. Dneska se budeme bavit, já jsem vypravil český a nevím ani proč. Léto už je rozdělený, Ježíš Maria. Kámoše, ježíš. Zlá škola, Ježíš Maria. A on tam ještě holí, tuším. Díváme se. Jo, vidíme, že to je všechno z tohoto vlogu. Dobré. Tak, toto video má 11 dislikeů a já jsem si sám dal ten dislike. Ale nevím, kdo je ta upřímná a super osoba, že mi dala like. Ale ty dislikeů je tam hodně, takže za to jsem tež rád. A máme tu ještě jedno video z tohoto kanála, random vlog, ale na to, že to je... Mám tu iba 2 videa, tak to má 79 zhlédnutí. A toto random vlog to má tuším 49 alebo nějak tak. Kažte. Ježíš, everybody. Je postihlý. Jak jsem se opravil, počkejte, tady to je tuším. Všetko jsem povídal na všechno. My se s váma loučíme. Ježíš.
komenty to má hrozné, má to 5 dislikeů, v pohodě. A čo půjdeme na jeden kanál, volá se Viking. Čaute ľudia, toto je Viking SK. Ach jaj. Že tuším tam měl asi 5-6 roků a fakt nevím kolko má roku, ale je to dobré. Ty hejty. Čeká to, končím asi tak navždy. Ježiš, komentár si potvrdě s komentárem. Dobre, chlapec. Máme tu Counter-Strike, o nie. Tak ukáž. Moje jméno je Viking SK a dnes si zahrajeme Counter-Strike. Supiš. Až ty Simpsonovci jezdíme jako blázni. OK, mám dost. Mám dost. Máme tu ještě jeden kanál, kde napíšete Wiki Tomka. Čekaj. Wiki Tomka. Tak vám vyjde Pan X. To jsou staré videa Davea. Čiže to je ten Dream Official a Pan X, on má hodně účtů a aj Tati tu, to je on. Ježišmarja. A to je potom všetko. Koukneme si ještě nějaké to kopírák, to je dobré. On se snaží vysvětlovat, co je to kopírák, ale vyšlo mu to a Slovák. Ty jsi, je to Slovák a vypadá po česky, jak já. Nějaký, no vypadá po česky. On to natočil pro Viktora, teda De Veire. Dobre, vysvětlil nám to super, tak si to podívejte, ta kamera je trochu zamlžená, asi do toho fúkal moc. A dáme si Wiki Tomka znovu. A má jeho kanál je toto. De Veire TV. Je kanál pozornost, budu tu například challenge hry, vlogy a dost dalších videí. Budem rád za každý like. Super, povzbudzující. Podíváme se na jeho kanál. Zatím neviděl žádné video, nevím, co se s ní stalo, ale doufám, že v nějaké videa, protože už to začíná být trochu nudné, má naposledy bylo před týdnem nějaké a dal názory na mě. Takže já jsem urobil jedno intro
myslím, že to je ono, toto. Jakou to má kvalitu? 720p HD, to je dobré. Máme tu toto. To The Pulse TV, David Michalovič, nepoznám tě, ale jsi trapný. Jaj, dobré. Najlepší video podle mě na jeho kanáli bylo toto. Dobre, pustíme si to od tady to. Tak. Toto sa mi najvíc ľúbilo na tento videi. Má dobré videjka. Najvíc sa mi ľúbilo typy triky Das 2 a najvíc sa mi ešte úplne perfektné video má ze strich killu alebo ze strich CSGO. Nice. A já myslím, že pro tento díl by to mohlo být všetko. Nezapomeňte dát like, nezapomeňte mě podporit se subscribem a čus.